Škola je místem, kde vaše dítě tráví téměř polovinu z celého dne, proto je pro každého rodiče výběr školy velkým rozhodnutím. Základní škola Jana Šoupala je školou pavilonového typu, která se nachází v klidné části Ostravy Poruby, obklopená parkovou zelení. V její přímé blízkosti není žádná rušná komunikace, přesto je škola velmi dobře dostupná městskou hromadnou dopravou s návazností na České dráhy. Nejsme škola jen pro fotbalisty. Vedle sportovních tříd se zaměřením na fotbal máme v každém ročníku třídu, kde se vzdělávají děti s různorodými zájmy. Kromě svého základního výchovně vzdělávacího poslání nabízíme vašim dětem přátelské pracovní prostředí, moderně vybavené odborné učebny, vstřícné učitele, odborníky, kteří budou rozvíjet talent vašich dětí a pomáhat tam, kde učení nejde snadno. Vítáme vás u nás. Pojďte se k nám podívat. Žáci se již od prvního stupně vzdělávají v počítačových učebnách, kde probíhá hlavně výuka informatiky a cizích jazyků. V odpoledních hodinách mohou žáci navštěvovat kroužek psaní všemi 10 nebo internetové odpoledne. Škola disponuje učebnami s interaktivními tabulemi, které umožňují žákům tím nejmodernějším způsobem aktivně získávat a procvičovat vědomosti a dovednosti nejen při vyučování, ale i v odpoledních kroužcích angličtiny. Nezapomínáme ani na dětskou fantazii a kreativitu. Ve výtvarné dílně mají vše, co potřebují pro rozvoj uměleckých dovedností v hodinách výtvarné výchovy nebo ve výtvarném kroužku. Místem odpočinku je školní knihovna, kde se žáci seznamují s knižními novinkami a mohou si zdarma zapůjčit knížky domů. Školní knihovna je také místem, kde probíhá výuka zaměřená na rozvoj čtenářské gramotnosti. Sportovní zázemí školy, které je na nadstandardní úrovni, využívají nejen žáci navštěvující sportovní třídy, ale i žáci běžných tříd, kde je rovněž rozvíjena láska k pohybu a ke sportu vůbec. Do sportovního zázemí školy patří 2 fotbalová hřiště, hřiště s umělou trávou, moderně vybavená rekonstruovaná tělocvična, posilovna, pingpongový a gymnastický sál. Mezi největší úspěchy našich žáků patří první místo na přeboru České republiky ve fotbale v kategorii U13 mladší žáci v roce 2011 a druhé místo tamtéž, ale v kategorii U15 starší žáci. Dále pak 3. místo na mistrovství České republiky 2012 ve florbale v kategorii mladší chlapci a 4. místo z Chess Street hokeje v kategorii mladší chlapci v letošním roce. Toto zázemí by neplnilo svou funkci bez kvalitního a odborného vedení, vyučujících a trenérů při hodinách tělesné výchovy, pohybových a sportovních aktivitách ve sportovních třídách, pravidelných trénincích FC Baníku Ostrava a nadějných gymnastek. Dosažené sportovní úspěchy vypovídají o tom, že se žákům daří nejen ve fotbale, ale také v dalších sportech. Po vyučování mohou žáci 1. stupně trávit odpoledne ve školní družině, kde náplň volného času je tak všestranná, že zaujme každé dítě. Naši prohlídku ukončíme tam, kam se těší všichni žáci, jídelnou. Podle zásad zdravého životního stylu se mohou stravovat přímo v prostorách školy. Pokud vás naše škola zaujala, další informace se dozvíte na našich internetových stránkách.